Ahojky, tohle vyjde pozdě, ale podívejte se na to. No tohle vyjde asi pozdě, protože nevím, nemám vůbec žádný signál a tady tomhle. Tady máte, jen vám ukazuju, jak tady u nás prší, to je hrozné, tady nic nejde vidět, to vím. Ale až půjde nějaké auto, tak vám ukážu, kolik je tam vody, protože to je fakt jako... To je teď jede, vidíte, tak si podívejte, teď. To je úplně, ale jako úplně hrozné. To třeba jako... A teď další jede. No. Jako to je fakt jako hrozné toho. Ještě tady, podívejte se na to, to je hrozný. Podívejte, jak tady máte úplně velká kaluž, i to vede tam a tam. Ano, to máte úplně, jako to vypadá hrozně, ještě z toho stromu úplně kape. Ach jo, nevím, jak to přežiju. A tam máte